Pouhých 24 minut po novoroční půlnoci se narodila Emička Švecová v porodnici Orlickou stecké nemocnice a stala se zároveň také prvním narozeným miminkem Pardubického kraje v roce 2017. Rodiče Lenka a Marek Švecovi z Ústí nad Orlicí se nechali překvapit a do poslední chvíle netušili, jestli se jim narodí dcera nebo syn. Emička se narodila po termínu 6 dnů, takže takže se hezky dopíkala a dokrášlovala v bříšku. Paní přišla odpoledne na Silvestra a po roce tak jako pomalu rozbíhal, až někdy kolem deváté se to rozběhlo a porodila krátce po půlnoci 0 hodin 24 minut úplně v pohodě. Holčička se narodila s váhou 3760 gramů a délkou 51 cm. Na světě ji přivítali oba rodiče. Tatínek přál si být u porodu, takže byl s námi u porodu, zvládlo to úplně výborně, podporoval mě a pak jsme si užívali po porodu dvě hodiny na sále společně. Malá Emma měla světu co říci a nebála se ani před kamerou. Po mamince, která byla první, už se pak narodil až, narodil až druhý den holčička, čili prvního se narodila jenom jedno dítě. V uplynulém roce se v Orlicko-Ústecké porodnici narodilo o 157 dětí více než za kalendářní rok 2015. Tak za loňský rok bylo 1415 porodů, z toho 7 dvojčat, takže 1422. Děti. V Pardubickém kraji se narodil první chlapeček Patrik na Nový rok ve 2 hodiny a 29 minut rodičům Lence a Alešovi Vondrovým z Pardubic. Chlapeček po narození vážil 3630 gramů a měřil 51 cm.